No a protože už tady máme nástup obou týmů, tak zdravíme naše hosty Meteor, zdravíme domácí, které musíme pochválit za tu skvělou sezónu podzimní. Pažo! Pažo! Pojď tam! Zvyšuje na...
přátelé, to tady velký oslavy můžu propuknout, protože náš domácí tým skvěle zahrál dnešní utkání. Viděli jsme celkem 6 branek.